Takže čau, já vás vítám u dnešního videa, dneska to je teda jakože fotkový video. Já jsem v roomtouru říkala, že bych vám tady z toho chtěla natočit strašně moc video. A takže vám ho asi natočím. To mi dělal Ježíšek, nebo jako mamka a nevlastní teďka mi to udělali k Vánocům, takhle je to fotkový. Je to teda z mý první přehlídky s poníkem a bylo to 28.9.2014. To byly moje ne závody, ale prostě přehlídka. A vlastně takhle jsme byli ve skupině, co vlastně holky jeli. Takhle tyhle 4 koníce a tady na tom malinkým jsem já. Tady jsem vlastně ještě. A jako já jsem možná od toho koníka tady už velká, ale nebyla jsem. Tady jsem. Já to takhle vezmu nějak zrychle, protože já za půl hoďky nebo až nějak tak mám jít k mýmu koni, takže bych to vzala nějak rychlejš. Potom tady jsem se teda s Rozinkou, byl to poník, Rozinka byl to Shetland, jsem se dělila o svoji svačinu a měla jsem mrkev a jabko, takže tak. Tady koukám úplně jak já nevím kdo, úplně jak co, úplně nevím prostě. Tady pak byly fotky, když jsem se už převlíkla, nebo to už je od začátku. No tohle je prostě jak přeházení, to není postupně, jo. Tady vlastně už je Laskonka, no to je jedno. Rebeka, Rozinka, já. Takhle jsem tady s Rebekou. A potom tady ještě jedna fotečka. Já jsem se tam takhle volný čas fotila, protože tam nebylo nic moc, co bychom tam měli dělat. Tady mě Rebeka chtěla líznout. Tady, nevím, tady s ní dělám nějaký kraviny. Tady je teda Laskonka. Tak, tady nám úplně splývají vlasy úplně, tyjo. Tady je taková jakože znuděná trošku. Tady jsem se vyfotila. Tady jsem teda s holkou, co tam taky jezdila. Tak, tady už je máme nastrojený, takže už se možná blížíme. Jo, už se blížíme. Tady v roku 2014 jsem byla ve 3. třídě. Jo, bylo to ve 3. třídě. Jsem poprvé jela na závody. A to mě teda ještě paní vodila, protože tam se čekalo v takový řadě, než jste měli jít na jakože na řadu s tím koněm a tam se nějaký koně pokopali, takže mě ta paní musela vodit. Byla jsem tam ještě z dalších 2 roků, ale to už vlastně nemám knížky, ale to mi vůbec nevadí a prostě jsem ráda, že aspoň tu jednu mám. Tak tady už jsme teda šli nastupovat, tady je nějaký poník, kterýho mi asi mamka vyfotila. A tady už jsme nastoupili. Tady se vlastně čekalo, tady zatím, jak jsou ty řady. Tady už jsme jenom chodili takhle do kolečka a vlastně se ty koně představovaly. Říkali tam, jestli klisna, kobyla a tak. A tady už jsem se odvážila svoji takovou jako medaili a teď nevím, jak se tomu říká. Ale to nevadí. Tak. Vidíte, tady už jsme měli zatím osedlený. Tady takhle. Už jsme tady měli osedlený, protože nás čekala velká jakože túra nebo prostě průvod, který se vedl celým Vilémovem. Myslím, že Vilémovem. A ten tam byl takhle jako kolem celého toho města asi. Tady mám tuhle fotku 2krát, to nevím proč, ale nevadí mi to. Tady mamka pak fotila asi nějaký koníky. Tady jsem já s Rozinkou, tady už jsme jí sedlali na ten průvod, kde mě teda ta paní vodila. Potom tady nějaký koníky mi vyfotila, takhle už jsme jeli na tom průvodu. Tady další koníky. Takhle tady se mu moc líbí. Další koníky a tady to jsou jakože naše známí, nebo já nevím. Tady ho teda hrozně tahá mi přijde, ale to neřešte. Taky někdo
Tak a tady už je poslední fotka, kde je úplně úžasná. Obě dvě jsou úplně úžasné. Tak. Tady a tady je ta úžasná fotka, kde se tady už jakože asi nacválám, nebo nevím, ale prostě mám tam hroznou radost. Tak a když se to tady otočí, tak už tady nic není a je to teda konec knížky. Tuhle knížku já mám úplně nejradši a jmenuje se Nejkrásnější den a tady je já a koně. Nejkrásnější den a Elička je minská. A byl to úplně krásný zážitek a teda je to jakože je to fotoknížka z Happy Photo. Má strašně krásný design. Panebože. Strašně krásný design. Je celkově taková hezká. Já bych se mohla zvednout celou dobu. Počkejte. Aha, já už jsem zvednutá. No to je jedno. Má krásný design a prostě se mi úplně líbí. A prostě budu mít furt. A ještě tady mám tady to album. A kdybyste chtěli, tak vám taky z toho něco natočím. Vlastně tady mi byly asi 3-4. Já byla docela obrou. A jakože já začala jezdit na velkém koni. A tak mám tady Vánoce, všechno. A je tady prostě všechno. Ale strašně to hezký, nelíbí se takový koníček. A já vlastně, jak byste si mohli všimnout, já jsem chtěla natáčet za tímhle pozadím. Ježišmarja. Tady to je úplně boží dárek, děkuji za to, Lendě, fakt úplně skvělej. Já natáčím teď za tady tím a tady mám spoustu fotek. Takže tak. A já bych se s váma pro tohle loučila. Každou chvíli mám jít k princovi a ještě než tohle se stříhám, tak taky bude asi doba. Ani nevím, jestli tam nějaký střih budou, ale to neřešte. A tak, vlastně ještě, já vím, že bych to sem neměla ukázat, ale je to i kalendář s těma koníkama, co jsem jela na tu přehlídku AKA závody. A tady je na bázi. No to je jedno. Tady vidíte celou dobu. A takže já bych se s váma tady pro to video loučila. A chtěla bych natočit sérii třeba s kamarádkou to, nebo to. Prostě to, nebo to. Chtěla bych to natočit, protože nějaký ty otázky, už to moc nikdo netočí, ale nějaký otázky by neuškodily, takže jestli se na to někdo koukáte, napište dolů do komentářů nějaký otázky, třeba, já nevím, rohlík nebo houska, to je úplně jedno. Byl to jenom příklad. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Jestli jo, dejte like, jestli ne, nedávajte nic. Jestli se vám líbilo hodně, tak dejte odběr. A uvidíme se příště a čau.